Je mi ctí představit vám jedinečný dům v Modřicích, který se nachází na klidné ulici s minimálním provozem. Jedná se o novostavbu z roku 2014, která byla postavena s důrazem na vysoký standard a kvalitní materiály. Vstupní hala vás přivítá příjemnou atmosférou, která pokračuje do obývacího pokoje s otevřenou galerií. Hlavní ložnice je skutečnou oázou klidu s vlastní prostornou koupelnou a šatnou a přímým vstupem na terasu. Důmyslně navržená dispozice zajišťuje komfortní bydlení v uspořádání 5+KK s celkovou obytnou plochou 190 m². Horní patro nabízí další 2 pokoje, každý s vlastní šatnou, které jsou propojeny společnou koupelnou s vanou i sprchovým koutem. Dům je vybaven moderními bezfalcovými dveřmi, které podtrhují jeho minimalistický a čistý design. Domu patří krásná zahrada, bazén a dvojgaráž, což dohromady vytváří ideální prostředí pro rodinný život. Zahrada poskytuje díky vzrostlým stromům maximální soukromí a je ideálním místem pro relaxaci. Celý dům je vybaven elektrickými předokenními žaluziemi, které zajišťují optimální regulaci světla, a na terase se nachází bioklimatická markýza. Přijďte se osobně přesvědčit o jedinečnosti tohoto domu, který vám nabídne dokonalé místo pro život bez kompromisů. Tento dům je připraven stát se vaším novým domovem.